Krásný den. Já vás vítám u dalšího vlogu. A já tady teďka právě ochutnávám pomazánku. A já, moje recepty. Já si vždycky najdu recept a stejně se udělám podle svýho, takže vám nebudu dávat žádný odkaz, ale napíšu vám zase recept dolů. A já jsem včera v pondělí, dneska je úterý, jsem měla chuť na pomazánku ze zeleniny. Tak jsem hledala a našla jsem nějakou bramborovou. To jsem ještě nikdy jako ani neviděla, neslyšela nic. Tak jsem ji chtěla vyzkoušet, ale neměla jsem brambory. Takže dneska jsem ji takhle spáchala. A je to vlastně... Jsou to vlastně dva uvařené brambory. To, co tam nemělo být, je celer, který já jsem tam přidala, mrkev. Všechno je to uvařené ve vodě, normálně, bez šlupek. A vlastně potom, když už to bylo měkký, tak jsem slila tu křevitečnou vodu a přidala jsem tam kysanou okurku. Ještě kysanou okurku, sýr a koření. A všechno jsem to rozmixovala. No a musím říct teda, že to je moc dobrý. Už jsem snědla tady rohlík s tím a furt ochutnám. A musím si to teda zapsat jako do rodinných receptů, protože já vždycky to, co nám chutná nebo mě chutná, tak si to prostě zapisuju, jakože si nepamatuju po druhý. No, ještě co budu vařit. Mám tady dýně. Je to dýně tady se mi vaří čučka. Je to dýně Blue Ballet a ona takhle vypadá teda, že je jakože zeleně, ale vevnitř, to vám potom ukážu, je oranžová, myslím teda. A já jsem ji měla jenom jednou minulý rok a jako je dobrá chuťově. Takže to já teďka jenom tak jako pokrájím a zapeču v troubě, nebo upeču v troubě. A chci k ní ještě přidat trošky česneku. No a co vařím tady, co jsem podlejvala, tam si vařím čočku. Červenou čočku jsem si koupila na ochutnání a chci si udělat takový salát do sklenice ke svačině na zítra. A tam je vlastně, tam se to vrství a tam je základ jakoby ta čočka, nebo si tam můžete dát jakoby co chcete, ale já mám takový, nikdy jsem to jakoby takhle neskoušela, ale mám takový receptík nebo předlohu. A základ je tam prostě první vrstva, je tam vločka, pak ta pečená dýně a nějaký další věci, to mám ukázat. Dýni mám takhle nakrájenou, oloupanou. Já nevím, jestli jsem vám to někde neříkala, ale všechny dýně, kromě Hokkaida, by se měly loupat. Někdo to třeba nedělá, ale měly by se loupat. No, já z toho teďka ještě udělám nějaký rozumný tvar, aby se mi to vešlo do plechu. A udělám si takový ochucený olej, kterým to budu potírat. Já mám tady u té dýně radši, když jsou to takhle velký nebo větší kusy, protože si to prostě můžu vzít takhle do ruky a chroupat. A do té sklenice si to teda asi budu muset nakrájet potom až po upečení. Takhle si prostě naleju kus oleje
Dám tam normálně nějaký prostě grilovací koření. Taky mám doma, že se s tím nebudeme sepcat. A trošku soli. Nemoc, protože to grilovací koření je taky už ochucený. Tak to takhle napotření všechno. A teď to šoupnu do trouby. My jsme koupili novou pračku dneska. A já furt kontroluju, jestli vůbec pere. Dala jsem tam první várku. A furt to kontroluju, protože ona je taková tichá. Ta naše bývalá pračka. Já jsem na ní furt zavírala dveře, protože nemám ráda ten hluk. A tahle je úplně potichu. Až teďka jsem zaslechla, že asi žijíme, tak je trošku jakoby, je to slyšet. Ale furt jsem chodila ze začátku prostě koukat, jestli se točí vůbec, jestli funguje, jestli pere. Tak já s tím jdu do té trouby. Mám hotovou dýni. Akorát teda jsem zjistila, že tahle ta modrá baletka není moc dobrá na pečení, protože je takhle prostě hodně jakoby vysušená, i když je tam ten olej. Tak je asi spíš na polívku tohle. Modrou baletku, blue balet. Ale jinak chutově není špatná. Takhle upečená. A já si teda dám do té sklenice. Do té salátové sklenice. A ještě jsem vymyslela, mám tady zbytek ty červený čočky. A já teda nevím. Jestli jako takhle čočka, nebo cokoliv, co si koupím, třeba fazole, jestli se dají klíčit, nebo jestli to na to klíčení jsou nějak speciálně upravený ty semínka, nebo potraviny. A takže to zkusím. Já jsem ještě to nikdy takhle neskoušela to klíčit. Kromě teda řeřichy, ta se klíčí na ubrousku. A tohle jsem neskoušela. A mám tady sklenici. A potřebuji do ní udělat dírky. Protože si nebudu kupovat kvůli jedné zkoušce nějakou drahou sklenici přímo na klíčení. Tak jdu najít nějaký hřebík a udělám si tam ty dírky. Našla jsem hřebík, našla jsem kladívko. Takže jdu na... Mám dírky. A teď tam dám tu čočku a to by mělo být nějak jako takhle, aby ta voda odtékala. To se musí jenom prolejt, aby tam bylo vlhko. A takže to nějak musím vymyslet. Mám to prolitý. Jenom jsem to prostě jakoby namočila, vylila tu vodu. A teďka to nechám asi takhle. Asi takhle. Tak drž. Nedrž. Tak ne, tak jenom skleničku. A mohlo by to být. A mohlo by to být i takhle. I takhle. Tak to necháme a uvidíme, co to udělá. A já si teďka teda jdu ještě udělat tu svačinu do práce. Tady mi leze nějaký prouk. Fuj, to jim. Takový pidi brouček. Jdu si udělat tu svačinu do práce, protože já si poslední dobou udělám pořád vločky přes noc. Nebo smutíčku. Teďka teda tady mám jenom jeden citron, ovoce žádný, musím. Ve čtvrtek jedu na nechty, takže se musím zastavit v krámě. A chce to nějakou změnu, protože prostě vločky přes noc. Mám je už nějakou dobu pořád prostě každý den v
té práci, kromě soboty, neděle. A takže si udělám teďka tu salátovou sklenici. Takovouhle sklenici. A do té si to teda budu vrstvit. A první teda bude ta čočka. Já si vás takhle skloním, jak to vidíte. První bude ta čočka. Tak krásně voní. Já jsem ji teda dělala poprvé. Ale to je úplně úžasně voní. Je tam česnek, můj oblíbený. Tam přijde ta dýně, takže já si takhle pár kousků nakrájím. A protože celý tam prostě nedám, trochu dali by se, ale není to na sousto, takhle si je tam hodím. By měl přijít nějaký humus, jakože kupovaný nebo vařený. Já nemám humus, ale dám si tam tu pomazánku zeleninovou, co jsem dělala. Takže další vrstva. Teď by tam měl přijít nějaký špenát nebo salát. Takhle to vypadá. Dvě vrstvy, tři vrstvy. Nějaký špenát nebo salát. Já nemám teda ani jednu salát, už nám nerostou špenát. Vlastně taky ne. Tak si tam dám čínský zelí. Dám si tam prostě jenom nějaký kousek. No, a sklenice je plná. Tak. Sklenice je plná. Ještě by tam teda mělo přijít. Mělo přijít balkánský sýr. Ale ten já nemám. Zase, že? Takže já si tam dám nějaký třeba plátkový sýr, ale ještě si tam dám nahoru trošku rajče. Trošku kousek rajče. A trošku to osolím takhle, protože to zelí není ochucený. Dám si asi na plátečky. Tak a je to. A já to teda ještě takhle ukážu. A já to teda ještě nebudu zavírat, protože tam je ten teplej, ta čočka je teplá a i ta pomazánka je trochu teplá. Takže aby se to nezapařilo, aby to vydrželo čerství, tak to takhle nechám. A já si myslím, že to je docela výživný, že tahle je prostě jako malá sklenice, ale ona je dost velká, že mi bude prostě stačit. A třeba kdo si dělá na delší dobu, třeba dělá v práci 12, děláte, nebo prostě potřebujete víc toho jídla, tak normálně do větší sklenice, když si budete dělat, tak vrstvit znovu a znovu další vrstvy. A jinak teda tady v těch sklenicích máte jistotu prostě díky tady tomu víčku, tomu systému prostě s tou gumou, tak máte jistotu, že se vám nic nevyleje do tašky, do kabelky. Zavřete, zacvaknete, hotovo. Já přemýšlím, že bych si do toho brala i v zimě třeba polívku do práce, jenomže tam je zas to, že my jsme furt venku a máme zmrzlý i studený prostě ty rohlíky nebo prostě tu svačinu. Takže jak to udržet v teple? Mikrovlnka
neexistuje u nás v biopráci, to, tam to nefunguje takhle, takže nevím, jako jedině, nevím, ještě mě napadlo prostě koupit si nějakou, jako jsou termohrnky na kafe nebo na čaj, tak jestli existuje nějaká taková mistička v takovéhle velikosti, aby těsnila, aby se dala dát do té tašky a nevylilo se to. Takže to zjistím ještě do zimy a teďka teda to tady poklidím a půjdu se podívat na internet na to klíčení, jak to funguje. Jestli teda mi vyklíčí i normálně tyhle ty věci. A potom potřebuji připravit malýmu na zítra nějaký úkoly, nějaký psaní, počítání, aby přes ty prázdniny nezahalel a doučil se to, co neumí. My jsme tady včera měli krásný, teda včera, dneska ráno, brzy, krásně, krásný nebe, jak v pekle, to bylo nádherný a miluju takovýhle ty mraky. Ať už jsou prostě jenom krásně na modrý obloze, mráčky hezky udělaný, nebo prostě takovýhle ty červený, anebo při úplňku. Dneska má být nějaký speciální úplněk a máme si buď něco přát, myslet na to, anebo něco, co nechceme, čeho se chceme zbavit, tak na to myslet, že dneska to funguje při tom úplňku. A já jak nespím v noci, tak už jsem tyhle dva dny viděla úplně, vždycky koukám z okna a dneska teda doufám, že to nezaspím a že ho uvidím, jaký bude, že prej má být nějaký největší. Tak uvidíme. Já teďka jedu do Terezína na poštu pro balíček a pak uvidíme, co bude dál. Tak já už jsem doma. Jsem spocená jako prase z toho auta, to je hrozný, šílený. Mám balíček. Objevila jsem totiž knihobot. Možná znáte, já jsem neznala. A já jsem hledala už pár let, nebo pár let, já už tady mám pár let knížku, dva díly, Příběh čarodějnice. Nemohla jsem vůbec sehnat třetí díl. Teďka, když jsem ho zadala do hledání na internetu, tak mi vyjeli jakoby český. Já to mám v té době, kdy já jsem to dostala tady od kolegyně z práce, tak to nebylo v češtině, ale bylo to ve slovenštině. A ono je to tak dobře prostě psaný, že i to nevadí mi to prostě čisto v té slovenštině. A já před těma dvěma rokama, nebo třema, když jsem ty knížky dostala, tak jsem si zadala, který je třetí díl a normálně mi to vyjelo prostě ta slovenská verze. Když jsem si to zadala teďka, že si to koupím, tak mi vyjelo česká verze. A ta je vlastně jakoby na obale je jako fotka těch herců. Oni udělali podle toho na HBO. Na HBO udělali seriál.
a jmenuje se to v češtině Čas čarodějnic. A na tom obale té knížky je právě jsou vyfocený jakoby ty herci dva. A já teda, mně se jakoby tady ten obal nelíbí ani, protože tam ty v té slovenštině, ty mají takový zajímavější ty obaly. A vlastně jsem si říkala, když už mám dva díly ve slovenštině, tak už prostě chci mít tu sérii jako kompletní v té slovenštině. A nemohla jsem to za boha najít. Tak jsem hledala, až mi někde vyjel ten knihovod. Tam jsem to teda nenašla, ale našla jsem tam prostě hromadu knížek, který bych si koupila. Ale teda koupila jsem si asi 4. Jednu pro prcka až 3 pro sebe. Prcek už mi to tady rozbaloval. Mezi tím, než jsem udělala svačinu. Je to takhle krásně důkladně zabalený. No a když vám teda řeknu, že ty ceny prostě, já jsem tam jenom tak nahlídla do nějakého oddělení a ty ceny, jo. Já mám pocit, že tady, čekejte, jak to vyndám. Tak. Mám pocit, že tato zrovna ta dášenka byla asi za 23 korun. Tady je nějaká. Nevím, nějaká účtenka nebo něco, nevím, co to je. To je asi v každý knížce, koukám. Asi to je nějaký jejich takový značení. 23 korun, dášenka. A je dobrý, že to je ta taková asi ta zmenšená verze od toho Albertu. Že to nebude taková ta knížka, co já jsem ve škole nesnášela číst povinně. Pro sebe jsem si tam teda vzala. Já mám ráda takový ty thrillery a psychotrillery. Takže vraždy prostě. A takže jsem si tam vzala tyhle 3. A tuhle. Takže jsem ráda, že jsem sehnala. Tady ty 3 knížky teda byly kolem 50 koruny. Jedna. Takže jakoby celá ta zásilka 4 knížek plus poštovní asi 219 korun. Prostě no ne, nech to tam prostě. Takže určitě tam budu nakupovat dál. A jinak tady mám připravený papriky, rajčata, trošku kečupu a budu dělat lečo. Je sice už asi 5 hodin, takže to budeme mít kačeři. Krásný den. Dneska máme čtvrtek a já jedu na nehty. Teďka zrovna se jim v autě už odjíždím. Je tady hrozný horko, to je šílený. No a já teda cestou se chci ještě zastavit v Pepku. A v Sinsay něco nakoupit. Tady mám nějaký bordel na foťáku. A potřebuji sehnat bílý lak na nehty. A nějaký spodní prádlo chci nakoupit v Pepku. Tenkrát, asi minulý rok, jsem si tam kupovala jednu podprsenku. A tu mám dodnes. Prostě ta je úplně perfektní. Takže uvidím, co se ženu. A já vyrážím. Cí, protože to jsou kapky, ale... Kopečky zamlžený, kapky jako blázen, to je vy. Ty prdě. Tak už jsem doma, akorát jsem to stihla, než začalo pršet šíleně. Celý den tady dneska bylo jakoby pod mrakem, ale hrozně horko, hrozně dusno. A teď to teprve, já nevím, 17:30, teď to teprve vypuklo. No, já už mám nový nechtíky, nechala jsem si udělat takovej ten mandličkový tvar, ten jsem ještě neměla. A
Já jsem teda ten lak na nechci jsem zapomněla, na ten jsem úplně zapomněla, protože jsem běžela do Pepka a tam jsem si koupila. Běžela jsem teda pro tu spodní prádlo. Takže tam já teda s kalhotkama z Pepka nemám moc dobrou zkušenost. Já jsem si jednou koupila, musím říct, ne, jako víckrát, pak už jsem to neskoušela, ale nemůžu říct, že jsou špatný, protože zase tady kolegyně z práce mají prostě dobrou zkušenost. Já je nemůžu vyndat. Tak jsem zase zkusila jiný druh, jiný tvar. A tady je nějaký výherní los. Nějaký losy dávají v Pepku. Výherní. No a koupila jsem takhle balíček. Je tam 5 kusů, takže jsou všechny stejný, to mi nevadí. A za 70 korun. Takový hezký materiál, příjemný. Bikinové kalhotky, 5 pak. A nemám tady žádný ten, no tady je na kalhotkách přímo, co je to za materiál. To jsou písmenka, že asi vám to nepřečtu teda. Takže takhle kalhotky. Takhle podprsenka. Tuhle podprsenku už jsem si koupila, jak jsem říkala, minulý rok a mám ji doteďka. Pořád prostě je dobrá, kvalitní. Nevytahala se vůbec jako jiný podprsenky. Já ať jsem měla prostě podprsenku od Vietnamců nebo nějakou kvalitnější z normálního obchodu, tak se mi prostě třeba za měsíc vytahala, že mi to tady vylezlo až na krk. A prostě pak se vohnu a prsa mi vylejzají takhle, že jo. A tahle teda furt drží. Tak jsem si ji koupila v černý. A je to teda ten typ, jako jmenuje se balkonetka. A dá se tady odepnout ty ramínka. A mělo by to být jakoby taková ta samodržící pod, když nemáte nějaký ramínka na tričku nebo tak. Takže jenomže já co mám tu, já jsem to zkoušela, co mám tu béžovou, to je o kousek větší, o nějaký číslo, tady to je Dčko a já mám snad tam tu druhou Fko. A když sundám ty ramínka, tak mi to tady trčí, odstává, takže jsem vzala menší a možná bude fungovat. A další věc v Pepku, to jsem tam nemohla nechat. Batůžek, pěkný, za 250 korun. Jo, ta podprsenka byla 90 korun. Ještě levnější třeba než u Vietnamců, tam je nejlevnější moje velikost přes stovku, prostě 120 korun třeba. A batůžek. My teda, já už jsem to asi možná říkala v minulém vlogu, nebo v tomhle vlogu někde na začátku, nebo možná na Instagramu, nevím. My se chystáme na výlet a budeme tam chodit jakoby po nějakých turistických stezkách v lesích, takže tam jako s kabelkou, že jo, v podpatkách. Takže jsem si musela pořídit baťůžek a já teda jako na co nějaký drahý, kvalitní, že jo, když ho pak neunosím. Já prostě jsem kabelková a baťohy. Mám jeden baťoch do práce, do pole, polní baťoch. To prostě na svačinu, na pití a co si tam prostě hodím nějakou cibuli nebo něco, mrkev. A je to samá šlupka a samá hlína. No, ale říkala jsem si, že teda tenhle je takový ideální. Vejde se tam jako svačina na tu nějakou pěší procházku po tom lese. A nebo prostě, když budu mít chuť, nebo budu prostě někde potřebovat volné ruce, takže je takovej, jakože ne sportovní, ale takovej elegantní, jakoby. Je to taková koženka,
falešná kůže, ale takový příjemný materiál na dotek. A byla tam ještě jedna varianta, tady ten má teda takhle řetízek. A byla tam ještě jedna varianta a ten neměl řetízek, ten měl tady takhle cvočky, takový pás a na tom ty cvočky. A ten zip neměl takhle schovaný pod tím, na té kapsičce, ale normálně jakoby venku byl vidět. Ale mně se líbilo tohle. Takže a je takový jako na to, že je takový malinký, tak je vevnitř takový prostorný. No, to bylo Petko. A ještě jsem pak vlítla do Sinsay. A já tam, co ho tady otvírali, já nevím, před pár měsíci, před dvěma měsíci, tak tam furt koukám na jedny brejle. A já pořád prostě, jak když se na sebe podívám jakoby do toho zrcadla, tak se nevidím. Já prostě nepoznám, jestli mi slušejí nebo ne. A furt jsem váhala, jestli si je mám vzít nebo nemám. Protože to je takový ten kulatej, malej tvar. A já nevím prostě, jestli mi to sedne nebo ne. Ale vzala jsem si je. Vypadám jak paní učitelka nějaká. Měli tam teda i v černým. Ale já mám radši takhle ty hnědý ty, protože ty můžu vzít i když je pod mrakem, ale je takový blbý ostrý světlo. Takže já mám víc brejlí jakoby s hnědýma sklíčkama, s průhlednýma a jenom jedny mám úplně černý. A já jsem hlavně chtěla zlatý řetízek, ty černý ho měli ve stříbrným a k tomu, já si myslím, že docela dobrý. Se trošku upravím, tak budu vypadat jako mladší paní učitelka, takhle vypadám jako starší paní učitelka. A ještě jsem si tam teda našla takhle samotný řetízek na ty brejle a ten je stříbrný a ten stál 19 korun, brejle stály 99, kde mám tu cedulku. Cedulka, 99 korun. Takže, jo a tyhle, ty mají, ten řetízek je zlatý s takovýma kuličkama a tenhle, ten samostatný je teda stříbrný a je to takovej ten hadík takovej. Ta roura taková, jakoby. Takže to můj nákup. No, teda, když jsem dojela, tak se takhle rozpršelo. Šíleně. Teď už zase neslyším déšť. To byla chvilička, vteřinka, ježiš. A já do teda klukům jsem už chtěla udělat mezi kávou a převlíkáním. Jsem stihla udělat večeři. Mají jeden dojet lečo ze včerejška. Druhý chtěl vajíčko a ještě tam byly nějaký taky medailonky smažený. A já si dám jenom rajče, si nakrájem, posolím, popepřím a to je všechno. Tak to je dnešní den, dnešní nákupy. A já jdu teda si udělat taky a musím umýt hromadu nádobí. A já se tady jdu pustit do první knížky. Po přečtení tady těch, takových těch, ten úvod. Tak mě nejvíc teda zaujala zatím tato, nebo zatím, že začnu touhletou. Venku prší, takže jdeme na to. Krásný den. Tak dneska máme neděli. A já jsem se včera vůbec neozvala, protože jsem neměla, kdy to byl zase den. Tatín náš měl narozeniny a už jako já si takovýhle věci jako na ty narozeniny, pomazánky na chlebíčky do dorty a takovýhle věci já si vždycky připravuju korpusy předem a to, že to pak jenom namažu, dodělám a mám ten den hotovo. No a teďka říká, nic neslavíme, nebudeme nic dělat, žádnou oslavu a tak nic nedělej. Tak říkám, udělám jenom nějaký řez pro nás a pár chlebíčků. A pak najednou šla jsem do práce, do paneláku uklízet. Přišla jsem 10 hodin. Prej rychle, dej si kafe, jdeme ještě na cukety, tak jsem šla ještě do druhé práce na hodinu. A
Pak říká, no rychle, rychle, někdo přijde, a nakonec přišli všichni, co chodí sem vždycky na oslavy, takže no a nebylo nic. Takže každý dostal kousek zákusku prostě. Šílený, šílený. No, ale já se s vámi pro tenhle vlog rozloučím a doufám, že se vám líbil, aspoň trošku. A uvidíme se zase u dalšího.